Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regulo. A jak vidíte, tak jsem zpátky na zemi. Já jsem teda natáčel už z toho, jak jsem sem letěl a co jsem tady všechno dělal. Bohužel to video bylo špatný, takže jsem ho radši odstranil. A teď vám teda řeknu, co jsem všechno udělal. Co se stalo, tak je nová verze a ta sebou nese několik problémků drobných. Už tedy, když se podíváme, tak už jsou v Minecraftu 1.5.2, ale měli se nějaký IDčka věcí, takže já jsem teďka podle tady vlastně bronz, ten ta měď a cín, tak ty zmizely. A zmizely ještě tady ty platy, ty pláty vlastně a baterku. To potom uvidíte na měsíci, jestli tam vrátím, že tam mám špatnou baterku, já pak budu muset vyměnit. Jde o to, tady tuhle už jsem vyměnil. Já jsem si to všechno vyměnil, vyměnil jsem si to všechno přes cheat mod, abych to měl tak, jak jsem to měl předtím, kontroloval jsem to podle posledního videa tady ze země. A tak by snad mělo být všechno už v pořádku. Ano, tady ještě něco a já nevím, co tam bylo. Možná to byl ten obvod. Nevím, nevím, nevím. Už to tak asi nechám. Tak. Takže vrátil jsem se vlastně k sem, abych mohl... To necháme zde, když tak. A abych jsme mohli připravit nějaké další věci. Ono by mělo být v téhle verzi už opravený i měsíc, že by tam mělo být všechno v pořádku. Já teda na tom měsíci jsem měl strašné problémy, takže já jsem se nemohl hýbat, takže se to začalo celý třepat, zůstával se na místě, než jsem se začal hýbat trošku, tak uvidíme, jestli tam vypravíme, případně bychom museli generovat asi nový měsíc. Ale nechtělo by se mi moc, takže uvidíme potom. Já tady vyhážu věci, asi bych si měl tady udělat někde místo na věci vlastně z toho měsíce. Tak, nahážu to zatím všechno sem. A já jsem na měsíci už neměl ani krumpáč, takže bylo úplně zbytečný tam nějakým způsobem dál zůstávat a čekat na to, co bude nebo nebude. Tak, tohle budeme potřebovat pro příští start. A já tohle tady všecko vyhážu. Tak. A co bych chtěl dneska v dnešním díle udělat? Podíváme se, co tady vlastně máme za materiál. Počkat, jo, to jsem sem teď dával. Tak. Já se dívám, jestli náhodou, ale ani náhodou ho nemám. Tak, já určitě tady do budoucna budu potřebovat vlastně si udělat ty bedinky, ten sklad. Jak jsem říkal, tak ho budu dělat tady. Tady potom dál bych chtěl dělat, když se na to podíváme zde. Tak já tady vlastně moc daleko jít nemůžu. Jo, vidíte, že tady jsem prostě na konci, vlezl bych ven. Takže půjdu možná spíš o patro níž. Tady tím způsobem, že se tady budou schody a půjdu patro pod tohle a uvidíme teda, co tady bude vznikat potom, co tu vznikne. Nevím, v tuhle chviličku opravdu jsem nějak dál neplánoval. Tak. První, co já si udělám, tak si udělám nový krumpáč, vlastně máme tady ze steelu, nebo z Omnia. Já používám Omnium, tak. Jsem mohl udělat ty diamantové, já udělám si zase zpátky tady z toho Omnia. Trošku dřeva a budu muset tady zapracovat na dřevo. Vidíte, že toho materiálu teďka momentálně moc nemám. A to by se mělo do příštího dílu změnit. Všechno natěžím. A budu těžit asi hodně. Tak, tím, že jsem neměl
Tím, že jsem měl krumpáč, tak jsem se stejně musel vrátit, protože už jsem tam tím krumpáčem nic neudělal a neměl jsem tam s sebou hlavně žádné suroviny, což je teda špatný. Dost. A já se teďka podívám tady na nějakou věc, kterou bych chtěl vyrobit. Hnedka jako první bych chtěl, že by se trošku... Co to je? To vůbec nevím, to budu muset vyzkoumat. Tak. Nic nového nevidím tady moc. To je ten olej. Stroje zůstávají stejný. Tak, tady už by teda v téhle verzi měl být boss. Což znamená, že nás... Tady je něco novýho. Což znamená, že budeme vlastně muset zabít bossa, aby jsme mohli potom, aby se nám vlastně otevřely další přístupné planety. Tak nějakým takovýmhle způsobem by to mělo potom fungovat. To si ale ještě zjistíme. Hlavně musíme vybudovat si vlastně, dodělat tady základnu, natěžit materiál, letět zase zpátky párkrát na měsíc a na zem, vytvořit základnu na měsíci a potom, jak budeme mít základnu na měsíci, tak si začneme tvořit i orbitální stanici a z té bychom potom měli vylítávat snad dál. Tak uvidíme, jak to všechno půjde, ale teď bych si chtěl udělat tady tu čestku. Proč? Protože ta čestka, já vám hnedka ukážu, co to přesně umím. Tady máme přímo dva obvody. Tady máme nějaký styl. Myslím, že by to mohlo fungovat takhle. Hop. Hop. Takže, já ještě mám sklo. Tak pardon. To se dá hnedle napravit. Tak pamatuju si to dobře. Teď to dělám určitě. Dobře to dělám, výborně, super. Tak, proč tady tu čestku? Tady tu čestku chci používat. Ale já vám ukážu tedy, jak funguje. Když ji teda položím a otevřu, tak mi vytuhne Minecraft. Ne! Padat to nepřestalo. Bohužel se stalo to, co jsem nechtěl a musel jsem vlastně Galacticraft a hlavně tam tu svou mapu, ten svůj krásný domeček, mně se tam strašně líbilo a měl jsem takové plány s tím udělat do podzemí, tam takovou továrničku na všechno a sklad, pak začít pomalu budovat něco na měsíci a přejít vlastně na tu základnu mimo zemi ještě. Bohužel stalo se tak, verze byly takové, že tam byly strašné chyby, na měsíci nepadalo železo, který jsme tam vůbec neviděli, když jsme tam byli, protože tam právě se nevyskytovalo. I když v nové verzi Galacticraftu už byl boss, tak mě ten měsíc celý začal padat, já jsem tam vždycky začal celý třepat, celý obraz a nemohl jsem nic dělat, takže šílený. Plno věcí přestalo fungovat, ať jsem měl u sebe prostě nějaké věci, tak vůbec se mi nemohlo vypálit nic s tím. A já jsem si něco zkusil givnout prostě přes ten cheat mod, ale bohužel prostě nebylo to takový. Nikam se to dál nepohlo v tu chviličku a ten mod vlastně mám od Anselma a i Anselmo je na to nazlobený docela dost. A právě se rozmýšlel, že by začal natáčet
nebo dělat vlastně jiný mod, kde je Galacticraft. A jsou na výběr vlastně dvě možnosti, buď Lapitos, anebo Tekkit. Já jsem si nakonec vybral právě Tekkit, protože je to jako oficiální mod Tekkit Launcheru, který v sobě má Galacticraft. A co má navíc? Má navíc vlastně dalších plno nějakých módů. Když to proběhneme takhle v rychlosti, tak to jsou ty základy tady. Vidíte, že nic víc, možná tam mohlo být ještě pár movů, to by se mi líbilo, aby tam bylo navíc nějaká potvůrka. Ale jsou tady potom navíc nějaký nový motory, prostě nějaký jiný body s motorama. Já všechny ty názvy si nepamatuju, některé věci už jsem zkoušel. Tady vidíte, že vlastně nové rafinérie, tank, motor vlastně, který můžeme používat potom. Pumpa, i query je tady, takže můžeme potom vlastně těžit, tu jsem nikdy nepoužíval, můžeme to vyzkoušet. To nám potom ulehčí hodně práce, jsem si říkal, že by to bylo fajn, protože tady tím těžením jsme ztráceli strašně moc času, proto jsem si vybrali tady tu část, vlastně tady je to železo, co vlastně padá, ten meteor železný, co padají na tom měsíci. Jsou tady bloky, okrasné bloky, které potom můžeme používat na stavbě, což se mi určitě bude líbit. Toto jsem nikdy nepoužíval, že nevím, tohle je nějaký mod, který zase má nějaký motory různý, ale neskoušel jsem. Zatím asi nebudu, já pravděpodobně začnu tady s tím modem, který, jo, vidíte, že tady jsou i ty tarty, který nám umožní potom těžit zase dále. Jsou tady Dimension Door, jo, to když se podívám, když z toho vyskočím, já se přepnu už do normálního zobrazení, tak vidíte tam vzadu takový ten útvar, tak to už jsou vygenerovány nějaký vstupy do dimenzí, takže pak budeme moct vstupovat i do dimenzí, ale v tuhle chviličku to vůbec není priorita. Jo? Tady já jsem opravdu si to stahoval, tenhle mod kvůli tomu, že budeme hrát Galacticraft, takže pro nás bude priorita Galacticraft, použijeme pár motorů a jestli půjdou napojit, jinak budeme používat věci hlavně z Galacticraftu. Co se mi líbí, tady jsou truhly, takže čestky, doufám, že nebudou padat tak jako tam ta jedna, kterou jsem chtěl použít, ale ať jsem zkoušel, co jsem zkoušel, furt se to sekalo, furt to padalo. Já teda s energií, kterou budu používat a na materiál, dělení materiálu, tak začnu využívat asi tady tohle. A teď jsem úplně zapomněl, který to je mod. Tady by měl být někde výpis těch modů. To je možná úplně na začátku. No, ještě takhle. Option, control. Tak já teďka nevím, kde to přesně je. Nebudu hledat, ale když se podíváte na Tekkit, na ty módy, na ty názvy, tak tady ten je. Já jsem ho používal, pokud jste se dívali na Feedbeast, tak tenhle jsem tam použil, že vím, jak ho používat, no, snad si to pamatuju. Jo, použiju k tomu vlastně tady, myslím, ten Steam Engine a případně Magmatic Engine. Dotáhneme si lávu a budeme používat vlastně energii z té lávy. Akorát nevíme, jestli to bude na sebe napojit, takže to si potom budeme moct vyzkoušet. Co je super, jsou tady zbraně. Je tady kuš, ty různé palice, meče, různý pistole asi moc používat nebudu, ale jsou tu jiné zbraně, takže na tom měsíci, kde ty potvory jsou silnější, se nám to bude opravdu hodit. Další prostě jsou tu věci, které jsou zajímavé, ale v tuhle chviličku nás se nějak moc týkat nebudou. Možná jeho baťušky, ty to asi si vyrobíme, to je super, protože budeme moct nosit víc věcí u sebe. Tak, jak to, jo, radio, nevím, tady tyhle věci vůbec neznám. Zatím jsem potom nepátral, ani nechci. Opravdu pro nás stěžení Galacticraft. Tak,
Přemýšlel jsem, kde budeme bydlet. Tam jsem se spawnul tam nahoře, vypadalo to tam hezky, výhled na moře, krásný. Ale říkal jsem si, ne, tentokrát nechci bydlet ve výšce, protože tam toho bylo dělání strašně moc a já bych pravděpodobně bych kopíroval jenom to, co jsem tam dělal předtím. Tak jsem se rozhodl tady u toho jezera, tady jsem to trošku už vyčistil a tady vlastně bude normální budova. Nějaká, ona bude asi trošku hranatá, ale to se nedá nic dělat, pak se to upraví. Jde o to, že pak budu mít vlastně dozadu sklady, do boku tady nějakou místnost, případně zase dolů nebo nahoru. A ty možnosti tady máme. Nebudu tu stavět na krásu. Budu tu stavět prostě tak, aby jsme mohli pracovat, mohli se připravit na cestu na měsíc s tím, že až odletíme na měsíc, tak další vlastně krok bude orbitální stanice. A říkám to celé kvůli tomu, protože tady bych si chtěl potom prostě zřídit právě těžící středisko, že vždycky přiletím zpátky na zem, natěžím suroviny a letíme a poletíme prostě do vesmíru. Takže hlavní pro nás bude orbitální stanice, kde dá se říct, že vlastně začneme si vytvářet svou vlastní obrovskou stanici, kde musíme používat materiály, tak jak kdyby jsme prostě si, no, nebudu to teď popisovat, ale v tu chvíličku potom uvidíte, jak tam přistaneme, že ona není moc velká a budeme spát teďka. A musíme celou vlastně celou vybudovat, jo? Že tam je nějaký základní přistávací plocha, základní místnost, musí se tam vybudovat vlastně všechno s kyslíkem a tak dále. Takže to, na to se těším, to mě bude hodně bavit a to nám doufám vydrží hodně dlouho do té doby, než přijdou nové verze, které nám přinesou nové planety a tak dále. Takže uvidíme a jak budu tady stavět v tuhle chviličku ten základ, já postavím asi mimo kameru. Nemá cenu pravděpodobně moc dělat něco jiného, protože pokud chcete, tak napište mi pod toto video. Já teď stejně tady pár dní nebudu. Vlastně teď připravu pár videí, abych je nahrál i z tohohle módu, i zkusím ještě natočit normální Minecraft, co mám a ten další mod, který jsem začal točit, ten prázdninový mod, ten Hexit, který možná, pokud se domluvím, by mohl být trošku nějak jinak, ale uvidíme. Ne, nechci to teďka fakt řešit. Tak já pak odjíždím pryč. A když tak se mi vyjádřete, jestli chcete, abych prostě to teda všechno připravil mimo kameru, občas něco natočil, malýho třeba, jak to vypadá, kam jsem pokročil. A až budem připravený na start, na měsíc, takže bych se vlastně přihlásil s tím, že jsme zpět. Berte to jako restart série. Já doufám, že k dobrému, protože pokud by se mi stalo ještě jednou to stejné, že by to zase takhle prostě zhučelo celý, já fakt nevím, co bych dělal. Já bych asi se na to vykašlal, protože to je. Mě to vzalo docela dost času. Vzít tu svou mapu, stáhnout si mod, jiný balíček, kde je Galacticraft. Tu mapu tam nahrát, vyzkoušet, jestli všechno funguje. Teď samozřejmě polovina věcí nefunguje. Tak jsem zkoušel prostě stáhnout mod, podívat se, co to umí. Jestli tam funguje ta bedna, tam ta tisíckrát se mi to celý zakouslo, že jsem pak na to přestal mít chuť, proto jsem začal i hrát vlastně ten Hexit, zkusil jsem si ho. Já teda hraju ještě další jiné módy, co zkouším takhle, ale protože ten Galacticraft se mi líbí jako mod, mám ho, dá se říct, můžu říct prostě rád, tak v tu chviličku jsem se rozhodl, že ho budu ještě dál prostě natáčet, budu začnu znova, ale bohužel musím začít prostě znova. Není to nic pěkného, protože všechno to budování, to, co jsme tam měli,
tak je prostě znovu, od začátku a já vím, že to není prostě, když jste se už dívali, já nevím, 8 dílů na to, jak jsem všechno budoval a najednou se budem dívat na to znova. Tak pardon, já si myslím, že mám zvuky strašně. Mě to teda strašně řve. Ještě se podíváme tady, všechno v pořádku to vypadá. Takže, abych opravdu začal ten základ budovat tady bez vás a třeba natočím potom, jak budu stavět ty mašinky některý. Uvidíme. Ale ten základ, já už jsem teda samozřejmě, vidíte, že jsem si tady připravil nějaký dřeva, nějaký věci, který jsem tady oběhal, abych měl od každého stromu prostě nějaký vzoreček a mohl to pěstovat tady v blízkosti. Tak dám si truhlu. Napiju se, pardon. Ještě jsem k tomu nějaký po ránu nachlazený. A mám rýmu. Smrtelná to nemoc. Tak, nahážem sem nějaký nepořádek. Jo, vidíte, že tady je Shard of Minium. Co to je? Je to vlastně... kdybych si teďka vzpomněl, jak se ten mod jmenuje, sakra. Počkejte, já zkusím jednu věc. A doufám, že mě furt vidíte v Minecraftu. A já vám řeknu přesně, co to je za ten mod. Doufám, že to začne hrát. Jo, to začne. Tak. Hlavní vlastně mody, které tady jsou, tak je Buildcraft, Mine Factory, Modular Power Suit, což jsou různý, by měly být různý obleky, Thermal Expansion, to je to, co chci stavět vlastně, ano, tu elektrárnu a tady ty věci. Pak je tady nějaká Applied Energetics, Dimension Doors, Mystic Craft, ten jsem tam teda neviděl v těch návodech, tak nevím, jestli tam je. A je tady plno dalších, které by tam měly být vlastně. Equivalent Exchange 3, to je právě ten, co jsem chtěl říct. Jsem zpět, tak. Za to se omlouvám, že jsem takhle vyskočil, ale tohle je vlastně na ten Equivalent Exchange a tady by mělo být akorát, že já jsem ho tam neviděl. Takový černý kolečko. A tím, dřív vlastně ten Equivalent Exchange vám umožnil udělat takové věci, že jste si udělali buď truhlu nebo takovou desku a do toho jste prostě házeli nějaký materiál. Ten materiál měl vždycky nějaké hodnocení, tady vidíte to 319, myslím, že to je ono. Jo, a podle toho vlastně vy jste tam dávali, ty body se vám zvedaly, něco jako peníze a vy jste si pak za to nakupovali jakýkoliv materiál. Ano, takže takhle to funguje. A určitě to znáte všichni a myslím si, že to je tady ten Philosopher's Stone. A tady není recept? Tady není recept, je. Ne, tady je jenom recept z toho, ne jak se vyrábí, ale co pak z něho jde. Jo, takže vidíte, že potom vlastně tady pomocí toho Philosopher's Stoneu vy si můžete zase vyrábět některé věci, ale už to není tak jednoduchý. Jo, to je jenom o tom, že když máte hodně hlíny, tak si můžete z té hlíny postupně vyrobit něco jiného. Jo, že když potřebujete, je to důležité třeba na obsidián. Potřebuji obsidián, tak vezmu tady ty stromy a můžu mít obsidiánu. Nemusím se někde prostě probírat dolů. Jo, ze 4 zlata udělám prostě jeden diamant. Takže dá se i takhle nějakým způsobem. Dobrý je to na ty perly. Jo, že z železa můžu udělat ender perly. Ale jinak to jsou takové ty věci, které tam jsou. Jo, když potřebuji prostě si udělat melou nebo dýni, já jsem dýně naštěstí našel. To jsou ty věci, které vám ulehčí tu hru, ale už ne tolik, jak to ulehčovalo dřív. Tady je 76 receptů až, jo, že si co všechno si můžete prostě z toho vyrobit. Jo, že když něco budete potřebovat zrovna v tu chviličku, tak se dá na to, tohle na to použít. Ale pro mě to, jak jsem říkal, není žádná priorita.
A já se podívám, kolik natáčím. Tak, super je, že tady můžu třídit, což se mi strašně líbí. A myslím, že ještě je to jednou klávesou, ale teďka nevím, kterou, že se mi to takhle setřídilo i v ruce. Tak, tohle já tam taky hodím. Dýně si zasadíme hnedka někde, vajíčka ty nebudeme zatím zasazovat. A kosti schováme a uděláme si pec. A já půjdu vlastně těžit. Uděláme si dvě pece. Já půjdu těžit a to už asi budu dělat mimo kameru, že já bych mohl prvně vyrenderovat video a dát to nahrát, abyste se mi mohli vyjádřit, že jo. Tak, teďka já spolu tohle, že jo. Jo, trošku masa, ať máme co jíst, protože hlad bude. A já bych si tady mohl někde udělat nějaký políčko. Tak, já nemám, mám hlínu. Ať nám to tady nekazí. Já bych si mohl tu... Hop, sem, hop, hop, hop. To políčko udělat třeba tady takhle za rohem. No, nebudu to teďka... Ale to by bylo dobrý nápad, že by to nebylo vidět a vždycky bych si k tomu jenom takhle zašel. To se mi ten nápad líbí, fakt jo. Ale to asi udělám. Tohle pak předěláme na mé oblíbené dřevěné mola kolem vody. Tak, ale budu potřebovat ještě hlínu. A co se týče ropy, ta, co je tady, tak ta je vlastně z těch jiných módů. Já nevím, jestli je stejná, jestli se bude dát použít jako palivo. Pokud ano, tak by nám to zase ulehčilo práci, protože bychom nemuseli těžit palivo někde v hloubce. Ale uvidíme, tady je totiž to, že to možná totiž bude něco jiného. To my potřebujeme oil a to možná bude ropa, jo. Jo, tady jsou nějaký jiný oleje ještě. No, nebudu vás tím déle zdržovat. Přichází další večer, já se vyspím. Pokud jste se dodívali až sem, dejte mi vědět, jestli vám to opravdu nevadí, že jsem začal takhle s restartem. Pokud by vám to vadilo, tak já to třeba ukončím, ale asi už když jsem začal, tak to hrát budu, ale dejte vědět prostě, jestli fakt se mám věnovat jenom hlavně tomu Galactic Craftu, což je můj cíl. Co byste od té třeba série očekávali a já jinak budu dělat to, co jsem řekl. Takže pro mě tady teďka jde o to postavit si nějakou primární základnu, natěžit materiál, tím pádem si tady udělám sklad, enchant table, aby jsme si mohli vlastně enchantovat věci, brnění a tak dále a začít těžit. Ano, nevím, jestli použiju prostě ty věci k těžení, ty hromadný pokusím se podívat na to, jak se to používá a možná to využiju hnedka, aby jsme měli toho materiálu co nejvíc a co nejdřív se mohli vypravit prostě pryč. Mimo kameru se pokusím udělat hodně těžení a postavit si tady nějaký ten základní domeček, aby jsme pokračovali tam někde, kde jsme skončili. Tak jo, mějte se moc hezky zatím a já se na vás budu zase těšit. A nezbývá mě nic říct jiného než ahoj!